Dobré, můžu se zeptat, co se to tady dneska vlastně děje? No, Šíša tady vystavuje ty své mazaniny, padlaniny, dobrý večer. Název výstavy vzniknul tak, že jsem jel s Avou, s profesorama a studentama do Benátek na Bienále a on většinou jezdí Jiří Sobko, protože Šíša je žák Jiřího Sobka teda a dneška na něj vzpomínají teda. Zejména jak ty lidi z akademie a jak ho pak museli vyhledávat po Praze a tahat na zpátky k těm obrazu, jo? A tak jsem poslal jménem pana profesora i teda svým pozdrav Šíšovi a on odpověděl složitou SMS-kou, něco ve smyslu, jako že je mocen jakéhosi atraktoru nebo tak. Tak jsem to hned říkal jako Sobkovi, který je trošku nedoslýchavej, a on říkal, to je dobře, že ten Šíša už nedělá ty silový pole a že maluje traktory. Jezdí tam zajímavý lidi. Já jsem se potkal tady třeba s panem kameramanem Frďou, tedy s Martinem Friedrichem. No a domluvili jsme se, že uděláme právě u pana Jahuára v takovém pěkném studiu, že uděláme takové náhledy do takových malířských akcí, tak prostě jsme si udělali takovou legraci a věnovali jsme se jeden víkend jsme se věnovali prostě takovému, řeknu, blbnutí. La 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 la
strčí. Padají, něco tě do náručí. Si vos